Dnešní video je další video série, co se děje na TikToku. Dneska tady budeme probírat 3 témata. První téma bude Stranger Things, druhý téma bude Ariana Grande a třetí téma bude Louvre, který před národem vykradli. V všech tématech my si povíme, to nejhlavnější, co tady budu mít, je Stranger Things, proto tady mám i na počítači, protože prostě Stranger Things je tady to hlavní. A to hlavní, co nám za pár týdnů vychází a já se na to nemůžu jak se mi dočkat. Strašně se těším, Stranger Things jsem viděla poprvé v létě a nevím, nechápu jako, jak jsem mohla žít dál bez takového dobrého seriálu, protože to je fakt dobrý a jestli se na to ještě nikdo nepodívali, tak vám fakt doporučuji se na to něco podívat. Předtím upozorňuji na to, že tady budou spoilery z toho traileru, vím, že hodně lidí ten trailer ani nechce se na něj dívat, protože nechce si nějak spolnout a ten trailer je jako hodně od spoilech nebo takhle to, ale my můžeme rovnou začít. Před pár dnama nám vyšel trailer, ve kterém jsme se dozvěděli několik věcí. Byl to trailer na celou 5. sérii, nejenom na volume 1, bylo to na celou 5. sérii. Dozvěděli jsme se tam třeba to, že Eleven umí lítat, protože tam byl záběr, že ona prostě letí. Taky tam bylo prostě o tom, že jsou uvězněni v Hawkinsu, kdy tam o tom mluví ten Mike s tou Eleven. Tam jsme všichni čekali, že budou mluvit o tom, že se budou rozcházet. To je taky možný, ale co my jsme v traileru věděli je, že se bavili o tom, že jsou uvězněni v Hawkinsu a to v realitě, jako doopravdy. Protože ne, že by to mělo nějak v hlavě, že jsou uvězněni, ale že prostě ten celý Hawkins je obráněný, aby nikam nevyšli. Zároveň uprostřed je takový velký portál do Upside Downu a mluví vojáci a všichni ty lidi. Nevíme, jestli to je z té laboratoře, nebo jestli to jsou právě, že někdo jiný, nebo prostě tohle, ale nicméně prostě je to město, které je ohrazený, to Hawkins, a uprostřed je ten portál, který hledají ty vojáci. Taky jsme tam měli různou skrytou místnost za nějakou knihovnou, měli jsme takový pozitivní děj, dokud ale jsme nezjistili, že vlastně, co se to celou dobu sdělo s Willem. My víme, že 5. série má ukázat na to hlavně, na toho Willa, protože všichni říkají, že začalo to Willem, takže to i tím Willem skončí, protože logicky prostě, jako takhle to chcou navázat, tak první záběr z toho traileru byl, když Vecna říkal jako, že jo, konečně prostě a sedl si a můžeme začít. To byl podle mě záběr ještě předtím, než se to všechno se s Willem stalo. Pak tam bylo, jak on díky jak on jde a viděl jsem mu za rukou tam vzadu, že tam někdo leží a pravděpodobně to bude Will, který byl unešený do toho Upside Downu, kde ho tam vzal údajně ten Demogorgon, co na něj zaútočil. Nicméně tím potvrdil, že se to bude hrávat v tomhle ději. To jsme teda pochopili, že to byla taková ta stará Vecna, teďkonc, jak se to všechno stalo v té 4. sérii, že vlastně hořel a tohle. A jak říkám, v té 5. sérii byl nějaký dobrý děj a najednou tam prostě Vecna údajně, nebo prostě to tak vidět v tom traileru, že tam prostě poslal na ně Demogorgon, poslal na ně prostě, aby všichni tam vyzabíjeli, zároveň jsme tam viděli záběr, jak tam byla i Joyce, Mike a tyhle lidi, takže doufám, že tyhle lidi nezabijí, i když čekám na rádi úplně všechno, protože víme, tak i Millie Bobby Brown, i Will tak říkali, že budeme totálně zdrcený a že Eleven konec prostě byl jako hrozný podle toho, co ona říkala a tohle to všechno. Vlastně tam bylo to, že on jakoby vyzabil, bylo to ještě u toho portálu, který se akorát potom zničil a vlastně on potom tam ležel na zemi a to byl možná potom ten záběr, jak tam byl to run, jakože ať běží pryč. Takže by bylo logicky, kdyby ta Joyce možná i přežila nebo takhle. Ale nicméně tak Vecna potom vlastně zvedl Willa a řekl mu, že mu pomůže a řekl tam takový to ještě jedno naposled. Takže to znamená, že vlastně Will mu mohl pomáhat celou dobu, což jakoby je reálný, protože v druhé sérii tak jakoby tak ve Willovi je to Mind Flayer a který ho ovládá, takže Vecna vlastně vidí úplně všechno. Zároveň jak dělá furt tohle, kdy vlastně cítí, co dělá ta Vecna a ví, že se ta Vecna blíží, tak on zároveň ví i o tom Willovi, takže podle mě prostě něco mu tam musel říct, protože si mi nedává smysl, co ten Will v tom Upside Downu dělal, jak to, že si najednou prostě zpíval písničku to, jak se jmenuje, prostě s Jonathanem, že to hráli nebo tohle. A to se všichni říkají proto, protože třeba když Max byla v tom, jakoby v té Vecně dimenzi, když ji unesla a měla to být její 4. oběť, tam vlastně běžela, tak jí pustili písničky proto, aby se jakoby mohla dostat ven. A takže to navazuje vlastně na to, že když ty písničky zpíval, tak vlastně chtěl, aby se jakoby od toho obránil. Podle něj prostě Vecna něco s ním udělal, nebo prostě ho nějak nalákal, nebo něco mu prostě s ním musel udělat, protože už i tak hned na začátku té první série, hned na začátku Stranger Things, tak jsme Vecnu viděli, takže prostě je logický, že tam jakoby nějaký prostě ten, no bude to celý ta 5. série a vlastně ho zvedl a jak říkám, řekl mu ještě jednou naposled, že prostě jako by to bylo strašně hustý a zároveň jakoby ho ještě tak jako pohladil a vlastně co s ním teďkonc jako bude, nebo co s ním teďkonc udělají, anebo jako co s ním prostě, jaký bude konec, nebo tohle všechno a rádi se na to fakt jako hodně těším a myslím, že to bude jako
fakt dobrý. Měl různý TikTok teorie, kde tam byl Max s Lucas. Max tam měla vlastně jeden z toho celého tréninku, kdy byla v té nemocnici a vlastně tam jakoby byla v tom výtahu a tam na něj měl běhat. Pak jsme viděli Maxa v tunelu, kde na něj měl točit Demogorgon, z toho nikdo neví, jak by se mohl dostat a jak by to mohlo přežít, takže je dost možný, že by i v té situaci umřel. Nebo taky Dustin, který brečí ve Steveovi náruči, přirovnávali to k tomu, když Eddie umíral v Dustinovi náruči, takže měli stejný pohled, takže by vlastně Dustin mohl být nějak trefený něčím nebo tímhle a proto měl tak blbej pohled, že prostě jakoby byl už jako měl umírat nebo tohle z toho. Zároveň se ke Stranger Things patří Stranger Things Den, který je 6.11. a je to v Los Angeles, kdy se tam potkají s fanouškama, protože je to zároveň jakoby výročí o to, co se ztratil Will, který se ztratil 6. listopadu a vlastně oni to takhle oslavujou. Stranger Things má několik teď spoluprácí, má spolupráci nebo kolaboraci, nebo jak se tomu dá říct, se Sephorou, s Brawl Stars, Chupa Chups, se Kinder Joy, který já tady mám jich tady 8. Mám tady třeba Lucase, mám tady Veknu, Demogorgona, Hoppera, Dustina, Eddieho, Nancy a Robin. A tyhle pasážky, jakmile jsem viděl to Kinder Joy, tak jsem věděl, že je budu chtít a jakmile na ně narazím, tak i kdyby jsem si na cokoliv šetřil nebo cokoliv, prostě ty mám peněz, mám měl naplánovanýho, tak ty peníze jdou hlavně na to. Znám několik lidí, kteří mají těch postav o mnohem víc, což jakoby se divím, protože když jsem to viděl, tak jsem si říkal, že to je skoro litr nebo skoro 2 litry. Takže jako taky dobrý. Vlastně nám zároveň na tom Stranger Things Day odhalí prvních 6 minut toho ty 5. série, takže to je taky mega hustý. Pak máme i další teorie, jakože třeba když dělají takový ty rewatch, který teď byly 4krát po sobě, každý víkend se hlasovalo jedna epizoda z nějaký série. Pro ně to bylo z první, pak z druhý, pak z třetí, pak ze čtvrtý. A vlastně se tak hlasovalo a vlastně se řešilo to, že třeba na tom gauči spolu sedí Max a ten Henry, já se furt jmenuje reálně, prostě Vecna z Max, takže spolu zůstanou, nebo že spolu sedí jako hodně lidí, nebo se řeší, kde u koho byly držnutý takový ty žárovečky vzadu, u koho ne a jakoby takhle to prostě lidi řešili. Když bylo takový to video, kde oni říkali o tom Stranger Things Day, tak tam vlastně měli i kdy jakoby se na ně, nebo prostě, že tam jakoby ukazovali, že třeba někdo držel štít, někdo držel jakoby, nebo bylo to úplně na konci toho videa, někdo držel štít, někdo držel něco házel nebo takhle a Will tam neměl nic a Will jakoby používal ruce, takže lidi říkají o tom, že by Will měl chytit nějaký, nebo že už by mohl mít, nebo prostě cokoliv, nějaký jako schopnosti nebo takhle. Zároveň se tím navazuje na to, že když třeba bylo takový to, kdy byl nějaký automat a vlastně ten automat byl na to, že se na něj ukázali nějak tohle nebo tohle, a on jakoby vám dal Stranger Things Kinder Joy a zkoušeli to takhle úplně všichni, i ty tvůrci, Ross a ty prostě bratři. A zkoušeli to takhle všichni a Willovi mi přišlo, že to šlo strašně dobře dělat těma rukama a že by to bylo jako takový, že by vlastně i on, že to může být nacvičený jako z jedné věci a to je právě Stranger Things 5, jakože, že by tam mohl mít nějaké schopnosti. Slyšel jsem, že by i Max měla mít schopnosti, cokoliv, tady si všechny možné teorie, jich asi biliardy. Jo, je teorie o tom, že prostě, pokud chcete slyšet víc teorií nebo víc, jako celkový info o Stranger Things, což jsou teda jenom teorie, tak se podívejte na moje video, který jsem o tom asi před měsícem, před 2 měsícema třeba, nevím, měl a určitě tam je o mnohem, asi je tam 20 nebo 21 teorií a to video je mega dobře zpracovaný a mega se mi dobře povedlo a jsem jakoby rád, že tohle video na mém kanále je. Teď, kdybych se odsunul od Stranger Things, který mám další téma a tím je Ariana Grande. Ariana Grande teď mě přijde, že se nějak jako zpátky rozděla, že už se vrátila zpátky taková ta Ariana, takže třeba teď všichni řeší její novou tour, nebo její brown hair éru zpátky, nebo brunette hair spíš. Takže prvně si pojďme o ty Eternal Sunshine Tour. Tahle tour byla vytvořena na pokud alba, který vyšlo minulý rok v 2024 v březnu, který se jmenoval Eternal Sunshine a jako ostatní alba tak ním Ariana přidala jakoby její novou tour. Lidi už to věděli v tu chvíli, co Ariana vydala TikTok, kde říkala, že jakoby jestli si myslí, že opustila hudbu, takže myslí špatně a že jako má fanů pro nás zpívat v roce 2026. Takže jako už nám bylo jasný, že nějakou tu tour udělá, takže všichni začali prostě, že jo, tour v roce 2026, nikdo tomu nějak moc nevěřil, ale pak až jak bylo odhalila Eternal Sunshine Tour, tak jakoby logicky tomu lidi uvěřili. Bude teda na několika místech, nejblíž k nám, k Čechům, bude v Londýně, kde bude mít asi 3 nebo 4 termíny, takže celá ta tour začíná v Oaklandu 6.6. v roce 2026 a pak končí u nás v Londýně a to je v září 2026, takže to bude trvat 3 měsíce. Lidi čekali nějakou větší tour, takže hodně lidí se na to stěžovalo, což chápu, protože jakoby
čekali fakt větší tour, ale ona sama jakoby už by žádnou takovou velkou tour teď nedělala, protože to album je sice známý, ale není natolik, že by z toho musela dělat obří tour, jako třeba měla Taylor Swift, který ta tour trvala asi 2 roky nebo takhle. Prodej začal 9. září. Všichni Čechy a všechny prostě ty lidi, kteří byli takhle v Evropě nebo takhle, tak jsem slyšela, jak říkali, že prostě se musíme narvat jakoby do arény v Londýně do 4 termínů, takže aspoň jsou ty 4 termíny, kde ona tam bude zpívat a ne, že jenom jeden, protože to by se o to porvalo, bylo jako fronty. Já jsem to asi čekal, protože to je jedna z nejznámějších zpěvaček, jo, Billie Eilish byla tady v Praze, ale zároveň Billie Eilish měla to taky tu velkou tour, kde měla jako objela víc měst v Evropě, mezitím tak Ariana tady navštíví jenom jedno. Hodně lidí teď hodnotí její brunet hair éru zpátky, protože ona se v říjnu 2022 přebrala na blond, jo, protože bylo to kvůli seriálu, který začala točit, což bylo Wicked, protože ho byla jakoby prostě pozvaná, nebo prostě chápete, který se začal točit v roce 2022 a dotočil se v roce 2024. Nečeká se další točení nebo takhle, protože zatím jsou odhalený ty 2 party. Part 1 tak už vyšel loni 27. listopadu v roce 2024, logicky. A part 12 čeká 25. prosince v roce 2025. To stejný má termíny i Stranger Things, volume 1 je 26. U nás v Česku to bude 27. A part 2 má 25. prosince, neboli na americký Vánoce. A 1. ledna tak vychází finále, který by mělo být zase před 2 hodiny a který by mělo být brutální, má být i prej v kinech v Los Angeles, jo, tady bohužel ne, ale aspoň, že někdo jakoby zažije fakt tu atmosféru, že vlastně Netflix to takhle jakoby poprvé udělal, že tu atmosféru přinese do kin a ne, aby si lidi pustili jenom prostě sami doma film. Kousek ke Stranger Things, co jsem vám ještě chtěl říct a zapomněl jsem na to. Potom, co Ariana Grande dotočila tak ještě v roce 2023, co se to ještě točilo, tak si ty vlastně trošku přebrala na trošku jemně hnědou, jako by byla to hněda, ale nebyla to taková ta její hněda, byla to prostě jiná hněda. A bylo to i na základě toho Wicked a zároveň na to, že už nechtěla mít tu blond, že už to nelíbilo. Ta blond byla, jak říkám, jenom protože točila ten Wicked, ale v roce 2025, neboli letos, jakoby už v říjnu, tak vydala příspěvek, kde ukázala, že se opravila zpátky na tu svou původní hnědou brunet barvu, kterou jsme všichni čekali. Mně chybí taková ta Ariana Grande, která byla prostě taková ta éra, kdy on měla takový ty dlouhý vlasy, jo, Into You, písnička nebo takovéhle věci, tohle je strašně dobrá éra. A jako bylo mi líto, že vlastně se přebarvila zároveň jakoby aspoň se jakoby hned z místa, že něco dělá, takže prostě to, že na 2 nebo na 3 roky byla přebarvená na nějakou jinou barvu, než jsme uviděli, tak to je prostě jedno. Teď konci zase jiná, není úplně ta původní, co měla ty rovný vlasy, ale je zpátky hnědá, má takový vonitý. A myslím si, že v jakýchkoliv éře já budu jako podporovat, ale rozhodně moje nejoblíbenější je ta, kde máte dlouhý vlasy. Pokud jste dnes 2 týdny leželi v jeskyni nebo nemáte TikTok, nevíte o tom, co se 19. října stalo v Paříži, a to konkrétně v nejstrženějším muzeu s názvem Louvre. V tomhle muzeu 19.10. se ukradlo asi 8 královských francouzských kusů, pár jich bylo najitých a my si povíme zatím, jako jak to probíhalo. Člená banda se vydala prostě za slunýho dne tomu muzeu, vydali se jakoby blízko k němu, kdy oni vyjeli takovým, říkáš tomu, montážní koš nahoru, vyburali v okno a byli v prvním patře, jmenovalo se to tam nějak galerie Apollon nebo takovýhle něco, byly tam ty apolonský klenoty a tohle, kterých oni ukradli teda 8. To za slunýho dne, ještě k tomu se v ten den selhaly ty alarmy, selhaly jim ty kamery a selhaly jim ten bezpečnostní systém, který by měl být na tom nejdůležitější, protože to je přece jenom nejstrženější jakoby muzeum, nevím proč mám furt říkat, jako chci říkat centrum, ale prostě je to muzeum. A je to, jak říkám, nejstrženější muzeum a oni tam ve slunýho dne vyjeli na takovým tom. Ukradli těch 8 šperků, pak jeli dolů, máme ještě video na TikToku, nebo prostě máme celkově jako video máme, kdy jim něco vypadlo, oni potom na skutrech odjeli, ještě k tomu byli v takových popelářských vestách, nebo co to bylo, prostě reflexní vesty, černý čepice, teď si toho všichni prostě dělají stranu, protože se jakoby převlíkají za to na Halloweena, nebo převlíkají se na to za Halloweena, jakoby že jdou krást. Jo, na TikToku jsem viděl několik videí, kde oni si vezmou makety nebo něco, dají to a řeknou si, haha, tak jsem prostě něco ukradl, nebo takovýhle něco, prostě takovýhle trendy. No spustilo to nový trend a zároveň to spustilo obrovský výsměch tomu muzeu. Ty známí lidi, kteří jsou potom s tím muzeem, tak se k tomu vyjadřovali, nebo tohle, že fakt jim to
selhalo, že to fakt mělo dělat rychleji, ta ochranka byla totálně pomalá, ještě k tomu prostě oni si vzali nějakou brusku, takže to musel dělat totální randál a rozříšili to sklo a prostě vzali si ho. Asi se jeden z nich dostal skla, protože díky němu ho našli a díky němu našli toho DNA a našli zároveň jeho. Ta část se okamžitě potom, co se zjistila, tak se to zavřelo, začalo se prostě totálně všude zkoumat, začalo se prostě řešit a až 20. října bylo, nebo teda den potom, tak byly vlastně jakoby zaregistrovaný ty odcizený kusy, co všechno se ztratilo, co všechno to. Tak to šli teda jakoby hledali přes DNA, přes otisky prstů, nemuseli ani jít daleko a rovnou prostě někde tam na cestě pár jakoby metrů, nebo prostě pár desítky metrů od toho, tak byla nějaká korona, nebo byly tam ještě nějaký šperky, nebo tam ta korona, bylo tam bylo tam dost těch věcí, co jim jakoby upadlo, což jakoby chápu, protože byli ve stresu, takže jim to muselo logicky spadnout. To muzeum bylo zavřený do té doby, dokud se prostě jako nějak to neto, pak se hned otevřelo, akorát se ta část, se to vykradlo, což byla ta galerie Apollon, tak se uzavřela, aby tam ty lidi logicky nechodili, protože za prvý je to tam jakoby rozmlácený a bude to opravovat, a za druhý jakoby jdete na výstavu, abyste viděli všechno a ne abyste viděli něco proboraného a něco prostě, co tam jakoby není a co najednou má někdo prostě v rukách a najednou to má prostě někdo doma. Snažili se to prodat nebo takhle, akorát se nesnažili prodat jako vyloženě v té Paříži, protože měli naplánováno odletět a tím se dostávám k tomu, jako kdo byl zadržený nebo takhle. Tak 25. a 26. října tak byly zatčený 2 muži a bylo jich ještě dalších asi 5 zadržených, ale ty se to ještě budou jakoby ustrovat a takhle. První muž, tak tomu bylo 34 let a našli ho na letiště Gaulle Airport, ten tam měl nasměrovaný do Alžírska. Druhý muž, tak tomu bylo 39 let a ten byl nalezený u něho doma a byl nalezený díky tomu, že vlastně, jak jsem říkal, tak jakoby se dotkl toho skla nebo takhle a z toho se odebralo to DNA a z toho oni potom jakoby zjistili toho člověka. Oba dva se na to potom jako přiznali, řekli to na rovinu, že to fakt byli oni. Nevím, jestli to byli jenom oni, nebo jestli s nimi ještě někdo byl, protože na tomhle podle mě nepracovali jen 2 lidi, na tom muselo jich jako pracovat o mnohem víc a myslím si, že jako by 2 lidi to takhle jako nezvládli udělat. OK, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak tady zanechejte like, odběr a zvoneček. Budu rád za každou pozitivní i konstruktivní, prostě cokoliv jakoby odezvu, komentáře nebo cokoliv, co mě může jakoby nějak posunout dál, protože já nedělám jakoby to proto, abyste mě vyloženě lajkovala, abych byl co nejlepší, ale proto, abyste mi třeba napsali do komentářů. Hodně často z vás to dělá, já vám za to mega moc děkuju. Já rozhodně na tom jako zapracuju, protože vám to říkám jen tak jako zbytečně, že napište mi konstruktivní kritiku, pak to video zhasnu, vypnu a jakoby jdu dál a neřeším to, že jste mi tam něco psali. Pokud chcete vidět nějaký další videa nebo nějaký další prostě cokoliv, co máme na svém kanále, tak se můžete rovnou dál prokliknout na můj kanál a můžete si zobrazit další moje videa. Mám tam video o Stranger Things, mám tam video o několik dalších, co se děje a zároveň tam mám jako dalších třeba true crime, mám tam jako něco jako o někom. Tímhle videem zároveň jakoby ukonču takový svůj papír, na který jsem si psal videa a dával jsem je do playlistu, takže teď už budu moct udělat domovskou stránku, kde ty playlisty dám a pak tam ještě dohodím další a další a můj kanál bude čím dál větší a větší. Děkuji vám za přes 300 odběratelů, děkuji vám za úplně všechno a uvidíme se u dalšího videa, takže zase čus.